Dolby Audio. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále. Vítám vás po úspěchu minulého dílu u dalšího Redditu. OK, doufám, že se vám tenhle bude líbit stejně jako ten minulej. Možná to bylo celý jenom kvůli tomu, že Kajum je v názvu, ale uvidíme. Jakoby třeba se vám bude líbit i tenhle ten. Takže rovnou z fleku. Vlastně mi dejte like, jestli jste tady nový, tak se přihlašte k odběru. Zazvoňte na zvoneček, vy to znáte. Můj Reddit, Peťa televize, už je nás tady 381. Jo, skoro 4 kila. Dáme 400 odběratelů na Redditu. Odkaz dole v popisku, když tak. Vy se teda pohodlně usaďte, vyčulujte si cecíčky, dáme se do toho, podíváme se, co tady vzniklo. Mám tady hned první. That's how mafia works. Co to asi bude? Tady Petr a vítám vás dneska u dalšího videa. Vítám vás u dalšího TikTok. No jo, no, Petr a parkour. To v podstatě jenom věci, které udělal. That's how mafia work. Jakoby, cením, že tam někdo k tomu natrackoval ty písmenka, číslička, chápete, prostě ty levely. Ale jinak to jsou všechno jako krajlesová práce, jo? Ale dáme mu upvote. Další youtuber chce být jako Péťa. To bývaly starý dobrý časy, když ještě Malibu, nápis, čepička, brýličky. To už je třeba 3 roky, jakoby. Pak tady byl samozřejmě Dušan a pak tady byl Slážu, protože to prodávali v Tigru. Věřím, že spousta z vás to má furt doma, ty věci. Já vím, že spousta lidí mi to posílal, že Petře! Já jsem si to taky koupil. Schválně, jestli někdo z vás tyhle věci doma ještě má, můžete na ten Reddit hodit taky svoje fotky v tom. Jo? Třeba by to mohl být zajímavý díl. Sorry, trochu dank mem, plus žádný ban. When demo hangs itself in a school bathroom and out stick kid thinks it's a piñata. Trošku černý, no. True my friend. Natáčet, co tě baví a mít málo views? Ne. Natáčet Reddit, po kterém ti je zle, no máš views. Zrovna jakoby ten Reddit, jakoby můj, chápete? Ten minulý video mě docela bavilo dělat. Co mě nebaví, jsou dělat takový ty jako klasický Reddity, co dělají všichni, že mindly interesting a oddly satisfying a podobné věci. Ty mě moc nebaví. Na stojáka, čisté zlo na stojáka, see full image. Ukaž. Jakoby to vám tam skočila reklama. Čisté zlo na stojáka v kině. Okay. Kajomi bys dostal bídu idolo. That's hot! That's hot! Big Changu, pozri celý kanál, je to shitposting. That'll hold them all white. Špekaty. Tak co se tam objeví? Nic? Aha. Já jsem tady čekal. A ono hovno, jinak další tady, žádný, jak jsem říkal, žádný fancy židle, jo, chápete, nemůžeš na svý fancy židli udělat tohle, ještě bych mohl sedět tady na tom Fatboyovi, jo, my rokujem, ku podivu je dost podobná tý židli, kterou mám já, jo, ale pozor, já jakoby jsem level 100 boss, ok? Chápeš, já to mám vypolstrovaný, aby se mi na tom dobře sedělo, těch 15 minut denně, co pracuju, ok? Všechno nejlepší. No, nice. Jo, měl jsem narozeniny v pátek. Kdo z vás normies mi popřál? Huh? Huh? Ale díky tady Market TV za pixelart. Já mám rád pixelart, mně se pixelart líbí. Sám jsem to, jinak mám teda takovou jako dost divnou hlavu, jo, ale zkoušel jsem sám dělat pixelart, ale já na to prostě nemám úplně vlohy. Já nejsem petalentovaný kluk. Poslední dobou nějak málo Denisinýho očičko, Petře. Vítám vás u dalšího videa, vítám vás u dalšího TikToku. A na mě si jako zapomněl, Péťo, televize. No jo, no, Denča dlouho nebyla. Jo, ale možná jí dáme do názvu tohohle videa. Okej, možná, uvidíme. Vy rozhodnete, vy nerozhodnete. Vy s tím neuděláte nic. Cože by ho viděl? Co? Ještě jednou, počkej. Ale Cigo v tom klipu nemá, protože by ho viděl. Just Carl. A co se bude dít dál? Zavolejte Kobyho. Zavolejte Kobyho. Dobrý, Karle. Cintlen jste jakoby talentovaný lidi. Já jakoby jsem píča bez talentu. Ale Karl
like nahoru, je to jenom video na Reddit, jenom bych vám to ukázal u něj na YouTube, jestli nějaký má, ale díky moc Kájo. Budu ti říkat Kája, ok? Crossover. Top anime. Já mám někde skovím něco. What? What? To ani nevím, že existuje. Halo? Tuhle čepici už třeba rok a půl nemám. Halo? Halo? What the fuck? Kde jsem se vzal s kovým ve videu? Dokážete mi někdo to video najít? Fakt nevím. Lol, Adam Kajumi. Adam Kamiony jsme. Zobrazuju sám výsledky pre Adam Kamiony. Co bude dál úterý? Jo, Twixáci vydali tu novou písničku. Ani jsem si to nepouštěl, na to nemám sílu. Monday a víkend. OK. OK. Ne. Nebudeme si tady pouštět, jak si Denisa sundává tričko. It's not nice, OK? Tady tě rozhodnu to. Denisa TV v názvu bude, OK? Že Denisa TV se zbláznila, OK? Něco takovýho. Stolen. Nevezmu tě z klubu domů 3 Bluetooth repra. 13letý děcka, chodí k život. Smrt se mnou! Péťa figurka, 3,5 litru, takhle nějak bych ji naprajsoval. Máte rádi Péťa, chcete ho mít doma? Jedinečná šance pořídit si tuto sběratelskou figurku nejznámějšího youtubera a reaktisty. Jakoby, češtin not good, ale OK. Ale jak, jako díky Slav Flashbank. Díky za snahu. Teď to někdo vymodelujte ve 3Dčku, děkuju. Karma je svině, když nemáš 300 karmy a musí ti udělat Reddit vlastní střihač. Modern problems. That's the shit, OK? Chápete, já mám 10 karmy. 10! Když si Petr nedokáže založit Reddit. No co? Nechte mě bejt. Já bych věděl, jak na to. How to create... Pravidla, nepravidla, historii potřebuje. Němci si berou naši zemi, požádáme spojencům. Spojenci dají naši zemi Němcům. Spojenci dávají Němcům naši zemi. To se byl takový ten Pikachu, že? Peťa, prosinec 2018. Všichni dělí pro peníze v prosinci. Já budu vydávat videa celý leden, protože mě to baví. Peťa 2019 vydá jedno video, může za to krajles. Jakoby posunul to video o 4 dny s těma figurkama, ne že ne? Sorry, musel jsem. Když Petr vyběhne 5 schodů. Jakoby vy si neděláte úplně... Vy to nechápete, okej? Okay? Vy nevíte. Vy nevíte, jak to chodí v tomhle světě, ale... Máme 3 patra, okej? Okay? Přízemí, prostřední patro. Pod střechou. A vyjít prostě třeba s prádlem nahoru a dolů, to je... Konečná. Petr, no. Reakce. TikTok. Random video. Nebo Reddit. Reddit. Jo. Péťa. What the fuck? Veselé Vánoce. What the fuck? Remember this guy. This is him now. Feel old yet. Asi dáme Denisu do názvu. Bude pořád dát Denisu do názvu. Že Denisa TV je fakt nechutná. Nebo něco takového. Chápeš? Nějaký takovýhle punk. Ať mám... What? Nechápu. Peťo, pozdrav mě novinář. Když chytáš bídu za to, že v názvu máš Jakovy Buzna. Krajles do dead. Did dead by to mělo být, ale okej. Okay. Chápete, vlastně občas ty věci jsou prostě moc automatizovaný. No jo, no, Datel už nebyl, co bejval. Už mě to ani nebaví chudáka Datla terorizovat. Peťa, budu vydávat celý leden, vydá jedno video za leden, diváci. Sorry, sorry not sorry. No jo, malý Reddit má výhody, třeba si mě někdo všimne. Dělat promyšlený memes, postovat je ve středu a doufat, že jich někdo všimne a dá jen upvote. Jít na Petrův Reddit. Vidíte? Proto byste měli jít na můj Reddit. Reddit Peťa televize dole v popisku. Dostanete svoji pozornost, kterou si zasloužíte. Vláďa Exposed. Netrefil ten koš, nikdo z nás ten koš netrefil, okej? Okay? Jediný, kdo dal koš, byl Pavel. On to jenom protože stál pod ním, jinak nikdo to netrefil za celou dobu. Co to bude? Anus, okej, upvote. When somebody touches your hot wing. Já mám rád hot wings. To už jsme skončili. To už jsme viděli, tady už jsme byli. Takže jo, to bude pro dnešní Reddit úplně všechno.
Pokud máte něco, co byste chtěli, abych viděl, nebo máte ty věci, co jsem nosil ve videu kdysi já koupený, tak se s ním můžete vyfotit na ten Reddit, podíváme se na ně, odkaz dole v popisku. Dejte si, dejte like, jestli jste tady nový, tak se přihlašte k odběru, zazvoňte na zvoneček, uvidíme se u dalšího videa, zatím.